velitel roty. Co budete, kluci, teď jdu za vámi. Taktická zbraň. Jdu se radši projet. A neřízená střela. Nemám rád jabka. Tři civilisti v profi armádě. Teď to bude lítat. Nebude to žádná sranda. To není úplně jako počítačová hra. Ale vtipný. Moc mě to baví. To bude. Hejú! Patrola. Nová doku reality poprvé 26. září na ČT2.